Vítám vás na první jarní pouti v našem regionu. Ta letošní začala, jak se stalo dobrou tradicí, v pátek odpoledne. Kolotoče, houpačky a ostatní atrakce se roztočily pro děti z Ústavu sociální péče ze Zbuchu. Majitelé atrakcí klienty povozili zdarma. Odměnou jim byl šťastný úsměv jak dětí, tak i jejich doprovodu. Jen počasí mohlo být lepší. Radost jim udělalo i malé pohoštění, které pro ně připravili členové obecního zastupitelstva. V sobotu a v neděli se pak pouť rozjela v plné kráse. Vedle stánků s klasickým pouťovým zbožím a atrakcích se otevřel kostel svatého Josefa, patrona obce, na jehož počest se pouť pořádá. Co zbývá říci na závěr? Srdečně všechny zveme na první jarní pouť v Uhercích v roce 2012.